Ahoj, tak na co se dnes diváci mohou u vás těšit? Ahoj, dobrý večer. My začneme v Benátkách na festivalu, přesuneme se do Radotína na Rodeo, podíváme se za kapelou Simply Plan, se kterou máme rozhovor a odtajníme, jak bude vypadat podzimní schéma naší televize. Bude toho moc, takže už za chvilku se budu těšit. O zářivé debut za chvilku, teď vás zavedeme do Benátek. Dobrý večer. Nejen George Clooney a Kate Winslet, ale také Madonna v těchto dnech zazářila na benátském filmovém festivalu. Tentokrát tam ovšem není jako zpěvačka, ale rovnou jako režisérka svého nového, v pořadí už druhého filmu. A kritika nešetří kritikou. Kanadská pop-punková kapela Simple Plan včera ovládla pražské Holešovice. Na její koncert tam přišlo 3,5 tisíce diváků a Simple Plan se jako jedna z mála zahraničních kapel dokonce osobně setkala s některými svými fanoušky. Jediná politická diskuze v českých komerčních televizích, Partie s Janem Punčochářem, se už zítra vrací po letní pauze na obrazovky Primy. Vysílat ji budeme z nového studia a s novou grafikou. Rodeo dnes rozdovádělo pražský Radotín. Mezi návštěvníky akce jsme potkali i jednoho slavného tatínka, skladatele Michala Dvořáka se synem Michalem. A to teprve bylo rodeo. Zpěvačka Debbie se rozhodla, že bude zářit ještě víc než doteď. A to nejen co se pěvecké kariéry týče. Připravuje podzimní turné, na které se ukáže se svou novou image. Už zítra ráno spustí televize Prima novou grafiku. Doufáme, že se vám bude líbit. Tentokrát v krátkých předělech uvidíte své oblíbence tak, jak je z jejich pořadů neznáte. Což takhle dát si teď Bruce Willise v roli newyorského policisty ve smrtonosné pasti vtrhne na vaši obrazovku už za okamžik. Já tedy radši vyklidím prostor a budu se na vás opět těšit zítra v 19.50. Mějte krásný večer a na viděnou.